Ahojte, já jsem Andy a vítám vás u dalšího partu ze hry Two Worlds 2. Vlastně v minulé misi jste mohli vidět, že jsme se portli tady do toho města a promluvili jsme tady s jedním žebrákem nebo s někým. A já jsem si tak díval na videa různý, že já jsem tam, jak jsem vlastně měl tu misi pro toho kováře, že mu mám získat ten styl, tak se nevěděl jak. A já jsem vlastně zjistil, že nějak můžu použít ty zbraně, které nechci, a získat z toho různé ingoty a taky právě ten styl. Takže tam půjdeme naspátek a zkusíme splnit tady tu misi a tady na tu vesnici se vrhneme až zase později v dalším třeba díle. Takže dáme tady ta Groaninova komnata. Takže opět se nacházíme zpět tady a půjdeme za tím kovářem. Já se určitě půjdu podívat do toho mýho pokoje a naberu si nějaký zbraně. Tak, tady vidíte, že mám nějaký zbraně a určitě ještě nějaký vezmu. A dokonce mám 4 ocely a on jich myslím, že chtěl 5, takže to bude celkem rychlý. A já teď nevím, kde mám pokoj, ale myslím, že někde dole, jestli se nepletu. A nebo nahoře? To se uvidí, já jsem si tam myslím nechal otevřený. O! Pardon. Vás rušit nebudu, pane. Takže tu to určitě nebude, tu je zase kdo? Čau. Sorry. Já nevím, kde bydlím, víš? Takže to neřeš. Tak, já si bydlím nahoře. Možná, že by, já nevím. To je právě strašně blbý, že já nevím, kde bydlím. Ale já to musím najít. Jo, tady bydlím. Tak, já se podívám, co jsem si tady odložil. Oh, tady něco jde vzít. Aha, já můžu vzít tu bednu. Tak já zase pohodím. Dobrý, tak, ale teď otevři tu bednu a podívej se, co jsme si tam hodili. Jo, máme tady nějaký meče, tak paráda. Jo, super. A on chtěl vlastně těch 5 stylů, takže já otevřu zase ten inventář, špatně tady. A teď já bych měl kliknout nějak na ten meč, pravím, a já dám tady rozbít. A vidíte, že mi zmíchne jedno železo, ocel a tak dále. Tak, a já, on právě chtěl, myslím, tu ocel, že by. Tak, já tady zničím pár tady těch. Rozbít. Dřevo, no to já nepotřebuju dřevo. Tak, toto je taky bych mohl rozbít. A 6 oceli, a to myslím, že bohatě už stačí. Tak, jdeme za tím kovářem mrknout a pak se podíváme, co dál. A je to úplně super, protože já vlastně už jsem to tady točil, chtěl točit víckrát, už i v té vesnici, ale tam jsem kompletně nevěděl, co mám dělat, tak jsem rád, že se mám teď jak zachytnout tady, aspoň u toho kováře, u kterého jsem nevěděl. A určitě bude dobrý u kováře, jelikož tam bychom si mohli třeba vyrobit nový nástroje, nebo tak nějak. Takže to by se určitě hodilo. Ale já teď k němu musím najít cestu dolů. Je, já jsem chytrý, já jsem zase vrátil tady k tomu typkovi. A tady je můj pokoj, ne? Jestli se nepletu, jo. Tak já musím jít ještě níž. Já myslím, že to bude někde tam. Musím jít furt rovně a tam by měli čekat mě schody dolů a najít toho kováře. Jestli se nepletu. Jo, už tady jsem něco slyšel, ne? Juj, tyjo, kde to tady sakra je? Tak kde by tady mohla být cesta? A nebo že by šel úplně špatně? Ne, tady byla výheň a já jsem měl jít tam, že by? Tak, jdu tu matera. Jo. Teď jsem šel správně, tak vůbec nevím, jak jsem se tady dokázal zamotat, ale já se fakt zamotám všude. Čau. Máš ocel? Jo, mám. Tady je, správně. Měj nedávej, vylepší si ty krámy, co používáš. Aha, super. Takže o kamenech. Je spoustu kamení. Tebe z toho zajímavý ty magické. No, nejsem zrovna nejlepší mák. Já nechci být mák. Aha. Mhm. It'll take more than a few whales before Katarius will tell you that story. Look, just upgrade your weapons properly. Jo, okay. That's where you place the stones. Dobře. I hope so. Can't be any clearer than put stones in items.
No určitě. No jasně, že se chci naučit. No jasně. To je otázka. Musel jsem se naučit metodu pokusu a omylu. This is beyond even Gortarius. Oh. I'm listening. The secret to multiple stones is this. With the right amount of heat and pressure, tak to je dobrý. You can fuse them together. To je dost dobrý. One massive stone, more powerful than the sum of its parts. You'd be a fool not to. Mhm, dobře. So, say I have five small stones. I can combine those to make a bigger one. That's right. Then use it however you please. Like I said, it's always more powerful. Jo, to je jasný. Just something to think about. That's all I got for you at the moment. Maybe come back if you want to trade. Jo, můžu s tebou obchodovat, dobře. Ukaž, co máš. Původně jsem ti chtěl povědět o něčem jiném než o kovářství, tak to asi tohle. Give me a moment to get things in order. Bezva. Tak, získal si předmět ocel. Získal si řemeslná zkušenost. Tak, bezva. Looks like you'll be spending some time in the savannah. No. Am I holding something I could use to cave in your skull? I take it you wanted something? Ever heard of the orcish rune? Ne. Can't say I have. It's an ancient artifact. Legend says that it was forged by Yathelin himself. Zajímavý. Never made much sense to me. But orcs have always been better at telling stories than reading them. Point is, dobře, povídej mi o tom dál. It might be somewhere in the savannah of Eremos. Might be worth your time. You want to stick it in the forge, don't you? That, or you can sell it to someone and buy something worth killing with. Podívám se po něj. Myslím, že mám na práci lepší věci, tak buď se na ně můžu podívat, co za sebe složitý, anebo zase to odmítnu a asi se po něm podívám. Aha. Dobře, najdi orčí runu. Tak, a jsme zase tam, kde jsme byli, nevím, kde to mám hledat. Ukaž, co tu máš. A podle mě nemá tak drahý ceny, ty, jak tak koukám. Můžu s ním prodat tady tyhle? Chceš prodat? Jo, to prodám. Všechno tady to prodám, co nepotřebuju. 8, tady, jo, mám nějakou tu ocel. Takže odložit, ne. Já si to chci vylepšit. Najdi orčí runu. Jo, to můžu vzít to kolo, to taky nechci. Já se podívám do toho inventáře, tady to jsem nechtěl zrovna. Až na to kliknu zpracovat, rozbit. Zpracovat, co to je? Jo, vylepšit, aha. Minimální síla 6, tak já si musím vylepšit ty dovednosti. Mám vlastnosti 4, takže zdraví, odolnost, válečnické. Síla 6, to se bude hodit. Vůle. Odolnost, to taky potřebuju. A ještě 2 body přesnost. Vyšší boj na dálku. Množství many, rychlost regenerace many. Tak, tady si ještě něco můžu udělat. Krytí. Válečnické dovednosti. Krytí nebo lučišnické dovednosti. Jo, to si tady můžu vylepšovat. Aha. Tak. Asi lepší krytí si vezmu. Počkej, co mě to stalo, vyžaduje, jo, aha, to si to ne, mě nestojí body. Takže to je dobrý. Teď na to tady kliknu, taky můžu vylepšit a už nemám. Jo, body dovednosti jsou teda na nule. A ještě mám body vlastnosti, takže to si asi dám takhle. Bezva. Takže teď jsem o něco lepší a možná si můžu vzít už lepší ty nástroje. Na to se hned podíváme. No jasný, krátkej meč. 7 plus 7, takže ten prodám. 8 plus 8, minus 6. Minus 6, 0, 0. Minus 1, minus 5, tak asi si nechám tady ten krátkej meč. A tady ty zbytek rozbiju nebo prodám. Tak, a já chci tady ten zpracovat a chci si ho vylepšit.
Přidáš krystal, železo. Vylepšit. A aby tento předem musíš ovládat mentory nebo kovářství, aha. Jo, takhle, takže to nepůjde tak jednoduše. Tak, ale určitě si vezmu tady ten meč. Tak, paráda, teď budeme mít o trošku lepší zbraň. Hezky, tyjo, my můžeme mít dvouruční, tak to bych si měl asi vzít dva meče s takovou. A ne takový pitomý palicí. Tak, a vezmu si určitě tady... Tady ten je 8 a tady ten je taky 8, jo. No, tak teď myslím, že se mi bude bojovat o hodně líp. A budu taky vypadat mnohem líp. Takže já mám tady najít nějaký ten šutrák, jestli se nepletu. Já se podívám tady do úkolu, to by tady někde mělo být na F6, jestli se nepletu, ne, to je mapa. Tak tady. Runové kameny. Sokrates mě požádal, aby si našel pro něj runu, kterou údajně vyropil. Obvykle téhle věci moc nevěří, ale zdá se přesvědčivý, že opravdu existuje. Prý má být někde na savaně. Paráda. Tak to mám fakt radost. Takže a na savanu, to je myslím tam do toho portálu, že mám projít. Takže teď už opravdu půjdu do té vesnice. Mhm. Takže budeme hledat runu. A právě to je tady ten problém tady té hry, že tady je to fakt hodně ohledání, spousta tady věcí trvá, takže vůbec nevím, jak to s tou sérií bude. Ale zatím nějaký teda ty díly jsou, ale jak to bude do budoucna, to fakt nevím. Určitě Enclave hodlám dohrát, Enclave to je v pohodě, ale sem půjdem. Ale to ostatní, tady ta hra je složitá. Ještě tam mám datadisk, takže možná bych mohl zkusit rozehrát ten datadisk třeba. Nebo se vůbec podívat, co tam obsahuje, abych to nerozahrával zbytečně. A třeba bych hrál ten datadisk, kdyby tady to... Takže tohle je celkem nic moc. Tyjo, tady spijou všichni. Tak je konečekaně, že jo, když je noc. Nikdo tu není. Ano, takže 130 metrů? Co to je 130 metrů? Dá se to tak říct? No. Nejlepší hra kostky, ani náhodou. Věřím. Ne, to ti tak nevěřím. To přeskakuju, protože vlastně to jde o hazard. Tady, že vyhráli kostky a ani náhodou nemám pravdu. Jako nemám zájem, protože bys mě obral o to, co mám. Uvidíme, ani náhodou. Počkej. Jak se jmenoval? Šikula Andy? Ty se jmenuješ Andy? No to je dobrý. Ale jsi pěkný podvodník, to se mi nelíbí. Nelíbí se, že někdo... Jako podobně jak já a je takový zlej. To teda ne. Čau, pokecáme. Musím si odskočit, tak běž. Ale počkej, ty jsi na stejném místě, víš o tom? Ty jsi zase na tom chudák už dost špatně. Tak, co ty si zač? Prosím pane, nemám vůbec nic k jídlu. Můj manžel odešel za prací do dolu, ale nemám o něm žádné zprávy. To je špatný, tak doufám, že je v pohodě. Kdybys něco mohl postrádat, no jasný, vem si tohle maso, bohužel nic nemám, tak nebudeme kecat a maso nám nebude chybět. A ona ho potřebuje víc než my. Nebo já, takhle dám to říct. No, tak to je dobře, a jestli ty máš děti, tak teda to jim v téhle době nezávidím, protože asi na tom jsou hodně špatně. A jsem teda tím víc rád, že jsem mohl pomoct. No, tak co ty nám ale teď řekneš za to? Ask. Ask FKM. Napište mi otázku, já na ní odpovím. Things continue on like this, someone's bound to tear her horses apart. I only hope whoever does share some meat. No jasný, když není jídlo, tak člověk je rád za všechno, i za koňský maso. Kousek odtud. A já za ní nechci jít, já musím splnit tu hlavní misi. Jestli nebudu zase... Já tady mám někde jít 110 metrů. Není to náhodou... Zde někam? 95 metrů, 81, 60 metrů, jo, to tady někde bude, ale nevím vůbec, co to je. Já se schválně podívám, tak vezmeme si tohle a dáme F7. Ne, já jsem chtěl mapu, takže to je na F6. Paráda, a já mám jít, počkejte, kam já jsem, že to chtěl jít. Veteriální praxe, cech mágů, cech válečníků, jučet. Fakt ne. No tak já nevím.
tady za tou vlaječkou půjdu. Tyjo. Zatím tady nejsou žádný monstra, což je dobrý. Na jednu stranu. Tak počkat, ale tady něco bude. Aha, hrozivé doupě. Vchod. Jú. Takže někde jsme. Paráda. A tudma se leze nahoru, že kdyby jsme chtěli vypadnout. Tak, ale je to super, že konečně už něco teda děláme, takže se to asi vyplatilo přijmout, protože minule jsem tady ani tohle neměl. A jestliž půjdeme hledat ten šutrák. Tak. Pohoda. Tak, a teď se tady musíme porozhlídnout, co tady všechno máme. Tyjo. Tak, on se taky umí bránit. Kostě jeden. Tak. Ty brďo, ten toho vydrží. Tak, alespoň, že máme ty dva meče. Tak. Au. Au, Weiss. Jsi zraněn? Ty, já jsem dostal jednu ráno a tolik mě ubral. Tak to já budu muset dát velkého bacha. Ty brďo, ne, ne. A je po mně. No, tak to nevím, jako jestli jsem udělal dobře. Tak já to refleshnu, teda nahraju, ne obnovím, a až tady budu, tak se zase ozvu. Jsem tady teda zpět a s tím kostěm to bude ještě zajímavý. Vytáhnu zbraň. A nebo mu utýct třeba? Není to jednodušší? Tak. A moje spíš uteču, protože práce s ním to fakt nemá cenu. Oh, sakra. Tyjo. Ne. Ty brďo. Tak teď jsem nahranej. To je špatný. Tady nemám šanci. Oni mě tady zabijou. Mhm. Co to je? Pane bože, kam jsem se to dostal? Já tady prostě utíkám, nevím vůbec... Fuj. Nevím vůbec kam a stejně tady umřu. Ježiši. Au. No, a je po mně, opět. Tak to bude ještě zajímavý. Tak já se zase ozvu u dalšího střihu a podívám se hlavně, co je to zelený. Takže moment. Zjistil jsem, že tohle fakt není možný. Na to budu potřebovat trošku se nejspíš vylepšit, protože tady to nemám šanci dát. Jako sice je to pěkný, nebo teda nevím teda, jak to mám udělat, ale prostě s těmi kosticemi se nedá bojovat. Oni vás jednou, dvakrát trefijou a je po vás. Tak. Jo, to je tady ta... Tady tohle. To není prostě šance. Ani náhodou. Takže my se nejspíš vrátíme tam, odkud jsme přišli. A až tam zase zpátky v té vesnici budu, tak se opět ozvu. Jsem teda tady a já si teda půjdu popovídat tady s tou starostkou. To je ona. Ahoj. You must be Alima. Sounds like you've been getting acquainted with the locals. I'm sure they've painted me as being quite cruel. But it's my job to make tough decisions, no, jasný. Not manipulate the weather. I'm not here to pass judgment. A to je taky pravda. Já s tebou potřebuji něco projednat, a ne, že bych tě tady přišel soudit. To je pravda. Aspoň, že někdo má pravdu. Ajajaj, to naštve. No. Maybe so, but they weren't as fine as a good meal. Jste snědli? Ate them. We've done all we could to save our people. Aha, no. To je blbý, no. Stockpiling their goods. And I can't send a messenger to Hatmandor because the gates are shut. Jo. Any horses left? Only a few, but the people would rather eat them. Maybe if you'd consider helping us, we might be willing to part with one of the few we have left. Tak dobrá, čím bych měl začít? Tak jo, zeptáme se, co máme teda dělat pro to, aby jsme toho koně dostali. When
one of our finest horses is sick. So I'll end up with some old. Ale já žádného nemocného nechci, jako to si nech. No. Jo, dobrý. Uvařit léčivý lék tvar a co potřebuješ a co z toho budu mít? Koně? Dobře, a co potřebuješ? Mátové kořeny, kde mám sehnat? The good news is that ostriches will often search them out, eating the mint roots to settle their. Hele, už se nám rozetmívá, takže to je super. What do you suppose I do? Kill the things and dig the mint root out of their stomachs? Exactly. A pack of them roam the valley nearby. Come back when you have at least 3 roots. Then we'll be able to brew the medicine and talk about how you can help end this famine that's killing my people. No, ta ženská se zdá celkem v klidu. Tak, tady máme nějakých 80 něco metrů, což je teda super. No a já bych to teda nechal asi nejspíš na další misi, budem pokračovat hned tady od té další ženské. Myslím, že tady ta mise byla o hodně úspěšnější než to, co jsem natáčel předtím. U kováře jsme teda udělali tu jednu věc, že jak chtěl ten steel, nakonec ho nechtěl on, ale řekl, ať s tím vylepším zbraně, to nějak nešlo, protože potřebuji ty runové kameny. K runovým kamenům se nedostanu, jelikož je to tam ještě na mě moc složitý, takže se musím nějak prostě zlepšit, takže nejspíš budu muset něco zabíjet a tak, abych získal nějaký zkušenostní body. Z toho se pak vylepším, nakoupím nový zbraně, starý prodám a tak to bude pokračovat. Já teda děkuju za zhlédnutí této epizody a budu se na vás těšit u dalšího dílu a zatím ahoj.